Ahoj, děti, učebnici Matýsková Matematika. Máte otevřenou na stránce nadepsané dvě prázdný obdelník a pokračujeme čtvrtým cvičením. Otvírám čtvrté cvičení. Tady je takový delší zadání, tak ho zkuste samostatně přečíst. Já chviličku počkám. A teď ještě jednou já. Přečti. A nakresli trojúhelník, čtverec, kruh, obdelník, ale možná, že trojúhelníky, čtverce, kruhy a obdélníky podle toho, kolik je tady zapsáno. Tak my se na tohle cvičení ještě trošku připravíme. Tady v tom interaktivním cvičení přečteme dva modré kruhy. Ukažte mi dole políčko, kde jsou dva modré kruhy a já ho potom přesunu. Tady je jenom jeden, tady jsou dva. Tak, výborně, pokračujeme dál. Přečtěte. Dva červené trojuhelníky. Ukažte mi políčko, poraďte mi prosím. Tady ukazujete, děkuju. Přečtěte. Počet, barva, geometrický tvar. Jeden žlutý trojúhelník. Kde pak ho máme? Tady se nám schovává. Jeden červený čtverec. Ukažte. Jeden žlutý obdelník. Dva modré čtverce, ano, správně, kde pak je máme? Tady. Jeden zelený kruh. Tady. A pozor, teď jsem zvědav. Dva zelené obdelníky a ty jsou tady. Výborně, Matýsek nás chválí a já si myslím, že jste připraveni do tohohle cvičení, takže prosím, přerušte si video. No a podle toho, co tady přečtete, dokreslete ten počet geometrických tvarů. Dejte se do práce. Tak, a jdeme kontrolovat. Dva, Červené trojuhelníky, červená pastelka ve vašich rukou. Ty dva červené trojuhelníky. Nakreslila, a já když už mám teda tu červenou v ruce, tak tady vidím, že ještě jeden červený čtverec. Tak, je to podobný, ale jo, je. Tak, dál si beru zelenou. Tady jsou ty dva zelené obdelníky. A je tady ještě něco zeleného? Jo. Tady jeden zelený kruh. Tak, přecházím na modrou. Dva modré čtverce. Jeden, druhý. A je tady ještě něco modrého? Tady. Kruhy. Dva modré kruhy. Tak, no, to je šišojit. A tenhle vypadá líp. A teďka žlutá, aby to bylo vůbec vidět. Jeden žlutý trojúhelník a jeden žlutý obdélník. Tak, porovnejte, odpovídá toto řešení vašemu. Jestli se shodujeme, tak si myslím, že to máme správně.